Tradiční koncert učitelů základní umělecké školy Litoměřice, který se v divadle Karla Henka Máchy letos konal ve středu 16. listopadu, byl tentokrát výjimečný. Jedinečnou hudební podívanou byl totiž zahájen projekt Litoměřice – město hudebních osobností, který ve spolupráci se základní uměleckou školou připravuje Centrum cestovního ruchu. Koncert učitelů základní umělecká škola Litoměřice věnovala svému dlouholetému řediteli Františku Maršálkovi. František Maršálek strávil ve vedení školy dlouhých 30 let. Mimo jiné byl také hudebním skladatelem a vynikajícím klavíristou. Já mám z koncertu velkou radost. Diváci byli fantastičtí, úžasní byli účinkující. To bylo mimořádné. Co ještě bylo hodno připomenutí, je to, že se koncertu zúčastnil syn pana Maršálka, pan Jiří Maršálek, významný flétnista, dlouholetý hráč dechového kvinteta Akademia, které svého času vystupovalo po celém světě. Navštívil nás, přivezl obrazy, diváci si mohli prohlédnout malířskou tvorbu pana Maršálka a zároveň jeho manželka, paní Marie Maršálková, zahrála na unikátní nástroj, na violu d'amour. Takže tímto byl koncert ještě zajímavější a bohatší. Já si myslím, že diváci si koncert užili, atmosféra byla nádherná. Na koncertě vystoupili také učitelé hudební školy v německé Fuldě, s níž Litoměřická základní umělecká škola navázala spolupráci letos v září. Projekt Litoměřice – město hudebních osobností začne v lednu příštího roku. V jeho rámci se veřejnost může těšit na celou řadu koncertů, přednášek a workshopů.